takhle je traktora, protože oni dobře vědí, kolik mají trestných bodů a kolik má trestných bodů někdo v kategorii, tak si každý počítat, že by to třeba nedojedou. A tak když to je spíše domů na jezdnici a zvládnou to prostě vyjet tu vodu bez trestných pomoci a to už pak vidíte, že oni to máme prostě přes ty tyče, který prostě přelomí, nejde, to nejde o to, že zabere nějaký ty trestný body, tady jde spíš o to opravdu si zajet o to, že my to vyjedeme, protože by to nedokázali. No a první posádka vyjede do soutěžního prostoru. Časový limit je stanovený u traktoriálu tak, že zhruba napočítá na hodinu jednu bránu, která je větší. Takže čas, který se se posunuje tohleto pořadí o jednoho nahoru a ten, kdo ráno startoval jako první, je většinou nakonec té skupiny.